They're gonna clean up your looks with all the lies in the books to make a citizen out of you. Já jsem Henriky, vítejte v naší škole vaření. Dneska budeme vařit vajíčka. Tak se na to vrhneme. Takže nejdříve co budeme potřebovat. Takže dělám si jedno vajíčka. Potřebujeme 3 vajíčka. Tady máme podravku, podravky, sůl a olej. Takže nejdříve si rozpálíme pánev, ano. Tak. Takže pánev máme rozpálenou a dáme tam olej. Pojďme na to. Tak tam mám trošku to. Tam olej, aby se mi tam nepřilepily ty vajíčka, rozumíte? Moje by to pak nešlo smejt. Tak, teď jsem rozpálen. Tak, ty vajíčka tam hned dám rovnou 2 a ona se to hned začne na tom krásně škvarit. To vidíte, ale to. Vidíte, jak to krásně vzalo. Druhý. Tak. Ještě chvíli nemíchám. Nejdřív to trošku osolím ještě. Fakt jenom trošovinku, koursku jenom. Tak, teď tam dám kousek té podravky. Už jí moc nemáme. To tam takhle hodím. Tak. Utřu si ruce. Tak a začnu míchat teda, jo. Aby to bylo fakt chuťově dokonalé. Tak. Vajíčko hotový, tak já si to tady nechám jenom dodělat. Ještě na ozdobu dělám rajčátka tady. Tady. Pardon. Tak, tady rajčata, to si dám. A tady dáme teď ty vajíčka. Tady tam hodím. To připálím, jak je dobrý. Tak. Teď tam dám ty rajčata. Tomu. Škat. No a už nakrájím chleba. Stačí jeden. Taky na chleba bude stačit. A tady máme krásnou jednoduchou svačinku. Tak už se na to těším. Naschle. We used to play outside when we were young and full of life and full of love.